Ale nechceš mi říct, že bys mě nemohla mít ráda, kdybych se nejmenoval Filip? Ale ty se jmenuješ Filip. No, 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 no. Jmenuji se Filip, ale kdybych se jmenoval jinak, tak to už bys mě neměla ráda. Bezpečně? Ano, ano, bezpečně se můžu probrat jedině za Filipa. Gwendolino, to spraví jedině křes. Teda, svatba. A to hned. Nesmíme ztrácet ani minutu. Svatba, pane Wortingu? No, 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 pochopitelně. Přece víte, jak vás miluji, slyšno Fartaxila. A i vy jste mi naznačila, že vám nejsem zcela lhostejný. Zbožňuju vás. Ale ještě jste mě nepožádal o ruku. A o manželství nebyla vůbec řeč. Tohoto tématu jsme se ani nedotkli. Smím vás tedy požádat o ruku? Myslím, že k tomu máte báječnou příležitost. A abych vás ušetřila případného zklamání, pane Wortingu, považuji za slušnost vám dopředu zcela otevřeně říct, že vaši nabídku určitě přijmu. Gwendolino, miláčku! Ano, pane Wortingu, vy mi snad chcete něco říct? No přece víš, co ti chci říct. No, ale neříkáte to. Zítra, Lejne, jedu bemberizovat. Rozumím, pane. Nejspíš se vrátím až v pondělí. Můžete mi zbalit frak, smoking a všechny bemberiovské obleky. Samozřejmě, pane. Doufám, že zítra bude hezky, Lejne. To není nikdy, pane. Vy jste dokonalý pesimista, Lejne. Dělám, co mohu, pane. Zahradník a ne vy. Odnesl jsem věci pana Filipa do pokoje vedle vašeho, pane. Je to tak v pořádku. Prosím? Jeho zavazadla, pane. Vybalil jsem je a uložil do pokoje vedle vás. Jeho zavazadla? Ano, pane. Tři kufříky příruční, jeden toaletní, dvě pouzdra na klobouky a jeden košík piknikový. Dobrá, tak víte co? Nechte je okamžitě zapřáhnout. Pana Filipa nečekaně odvolali zpátky do Londýna. Ano, pane. Že se nestydíš takhle lhát, nikdo mě nikam neodvolal. Ale samozřejmě odvolal. Nikoho jsem neslyšel. Vládě, tvoje povinnost gentlemana. Moje povinnost gentlemana mi nikdy ani v nejmenším nebránila užívat si života. Říká se o mě, že jsem je mimořádně milá a snášenlivá, začnu kardiová. Ale upozorňuji vás, že všechno má své meze. Když se mého nebohého miláčka snaží uloupit nějaká jiná, nic mě nezastaví. Aha, hned od prvního okamžiku jste mě byla podezřelá. Už tady jsem věděl, že jste prohlána, podvodnice a můj první dojem. Tak jsem mě ještě nikdy nezradil. Už si tedy jsem na venkovi jedině. Koukněte o vládu, soukáte. Rodiče by ti přirozeně neodepřeli nic, co se dá zaplatit, včetně účtu. Takže poctěný jsem byl. Teď, jaké mi dali jméno, jsem připraven na nejhorší? Jako nejstaršího syna tě přirozeně pojmenovali po otci. No, přirozeně. No dobře, ale jak se jmenoval můj otec? Pane Bože, jak můžete být tak klidný?
Lucia! Dostali jsme se do velmi prekérní situace a na vaší odpovědi teď záleží úplně všechno, jak se jmenoval můj otec! No. Teď si zrovna nemůžu vzpomenout. Chudák tvoje matka ho vždycky oslovovala generále, to si vybavuji velmi přesně. Myslím, že ani neměla odvahu oslovit ho křestním jménem. Určitě ale nějaké měl. Byl prchlivý, ale nic výstředního na něm nebylo. Za tu prchlivost zřejmě mohlo indické podnebí, manželství, špatné zažívání a tak dále. V každodenním životě bylo všem puntičkář. Snad až příliš. Často jsem to sestře říkala. Alži, proboha, nepamatuji si, jak se jmenoval náš otec. Zemřel, když mi byl rok, nemluvili jsme spolu. Ale jeho jméno přece musí být na seznamu válečných hrdinů. Nemá pravdu, Pepa Augusto. Generál byl v jádru míru milovný člověk, který pokud zrovna netrávil čas v kruhu své rodiny. Jeho jméno se ale zcela určitě vyskytuje v armádní ročence. Armádní roček je za poslední 40 let mám... Tady. Už dávno jsem měl ty moudré knihy prostudovat. Tak, generálové písmeno K, L, L, M, M, Malam, Marby, Mixby. To jsou příšerná jména. Mops, Montgomery, Moncrief. Nadporučík, 1840. Podplukovník, plukovník, generál, 1860. Přesný jméno. Neříkal jsem ti vždycky, Gwendolino, že se jmenu Filip? A taky, že jsem Filip. Filip, co jiného?